Dání za hosty bude hodnotit Luboš Kovář. První poločas byl možná z vaší strany ještě takový neurovnaný, nicméně od třetí čtvrtiny jste dominovali. Jak jste viděl vy průběh na palubovce? No, tak my jsme chtěli, hlavně teda co je, tak jsme chtěli hrát celý 40 minut stejně. A první poločas to bylo ještě takový, je to pořád první zápas, pořád máme hodně co zlepšovat. Vlastně úplně, dá se říct, ve všech směrech naší hry. Takže nemyslím si, že to bylo zase tak špatný ten první poločas, dali jsme 50 bodů, jestli se nepletu, což si myslím, že je útočně super. Ale byly tam určitě chyby, hlavně v obraně, kdy jsme nechávali jednoduché koše, hlavně David Kranz, nechali jsme mu volné trojky, co se nesmí opakovat do dalších zápasů, ale my jsme věděli, že když budeme pokračovat tady v té intenzitě celou dobu, tak Olomoucko, jsme si mysleli, že v jednu chvíli odejdou síly. Ano, odejdou síly. A to se přesně stalo ve třetí čtvrtině, tam jsme úplně dominovali, dali hrozně málo bodů a to jsme udělali ten náskok a díky tomu, vlastně díky té třetí čtvrtině jsme hlavně to udrželi a vyhráli. Mimorku už v prvním zápase ukázal, že má vlastně dvě základní pětky, jako prostě díky tomu to můžete držet to tempo v těch maximálních obrátkách, to je asi cíl, že? Je to určitě cíl a je to velká, pokud zůstane teda zdravý, je to velká síla, že vlastně máme 10 lidí, každý může střídat za každý, přesně ten post za post, takže to je hrozně velká síla a máme potom právě energii ještě do koncovek, když to bude nějak vyrovněnější a v tom si myslím, že by měla být naše největší síla, že máme 10 vyrovnaných hráčů. Tak jo, děkuju, gratulace a hodně štěstí. Děkujem. Po 3 sezónách se do České ligy vrátil Jaromír Boláček. Jaký to byl návrat, Jardo? Tak super, už jak jsme se tady bavili, tak já tady pro tuhle oblast mám určité city, našel jsem si tady ženu, takže já se tady vždycky rád vracím. A hlavně si tady vyrostl basketbal. A hlavně jsem tady vyrostl, no, takže vzpomínal jsem po cestě autobusem na trenéra Balinta a ty časy už dávno zašly, takže je to pro mě speciální se tady vracet. Co se týká Nymburka, ten ukázal svoji sílu, 10 vyrovnaných hráčů, non-stop válec, to je asi hra, kterou se chcete prezentovat v průběhu sezóny. Jo, tak od prvního meetingu s trenérem Tabelinem to bylo jasné, že my chceme předvádět jako hodně agresivní obranu po celém hřišti a chceme hrát opravdu v vysokém tempu a myslím si, že dneska se to jakž takž povedlo, i když on určitě nebude spokojený, jako znám. Takže myslím, že to ještě zrychlíme trošku. Nakonec to bylo vítězství o 40 bodů. Dobrý vstup do sezóny. Myslím si, výsledkově určitě, ale samozřejmě ta hra měla svoje mezery. Určitě strávíme hodně času na videu, aby jsme ve středu byli trošku lepší a přichystali Petrovi Bendovi pěknou rozlučku. Tak jo, Jardo, děkuju. Děkuju moc, rád jsem vás viděl. Dík taky. Bechareson Olomoucko za hráče bude utkání hodnotit David Kranz. A Davide, vysoká porážka, nicméně v prvním poločase jste byli relativně vyrovnaným soupeřem. Jak jste viděl ten zápas celkově? Asi stejně jak vy, že ten poločas byl z naší strany dobrý. Oni se asi museli rozkoukat, vědět, co na nás zahrát. Po druhém poločase to přesně ukázali, zahráli na nás zónu, my jsme do toho nevěděli moc, co zahrát. Pak jsme dělali individuální chyby a to byl prostě voda na jejich mlýn. Oni pak chodili a dělali si z toho All-Star game víceméně, takže pak už ta třetí čtvrtina podle mě rozhodla, pak se to dohrávalo. Ale určitě jsme si ukázali nějaké dobré věci, co můžou fungovat. Důležité je taky zpátky vrátit zraněný hráče, který jsou, a začít konečně trénovat se všema hráčema, protože co se týče přípravy, my jsme neodtrénovali, že bychom byli kompletní celou dobu, takže furt je to nějaký proces toho, že se musíme poznat víc, musíme si vědět, kde si vyhovět a bude to dobrý, jako jo, porážka, ani nevím, kolik to bylo, 30-40 bodů, ale určitě nám to ukázalo dobrý věci, na čem stavět a pokračovat v tréninku, co máme, a ukážeme si video, tam nějaké chyby a snažíme se to vytěsnit a bude to odpovědně. Ono to bylo opravdu takový syrový, co se týká té souhry, a tady toto je předpoklad, že to půjde nahoru, takže... Určitě s těma hráčema, co nám chybí, to jsou hlavně i ofenzivní mašiny, takže
to půjde v ruku v ruce, si myslím, tohleto a bude to dobrý. My jsme víceméně dneska ani nemohli nějak moc extra střídat, protože jsme tam neměli tolik zkušených hráčů, který by přišli na to hřiště, vyvezli ten balon. Lukáš Fešter dneska odvedl dobrou práci, který se tam s ním na něm tam střídali po třech minutách, presovali ho. Věděli prostě, co mají dělat, jak nás utavit a to nás dostalo. Střelecky osobně pro tebe asi dobrá premiéra v sestavě Olomoucka, tak by to mohlo pokračovat. Ježiš, to by, já bych byl rád, kdyby to takhle pokračovalo, ale musím zůstat nohama na zemi a vědět, že jsou zápasy, kdy netrefím nic a zůstat mentálně na to ready. A doufám ale, že mi to půjde tak, jak říkáte, že mi to šlo dneska. Tak jo, děkuju moc. Taky díky, mějte se. Coach, congrats and please rating match. Okay. First of all, good evening, everybody. First thing I want to say is I will give a little bit of credit to our opponents, Olomoucko, because honestly they were a little bit in trouble with the personnel. They had some player not able to play, and they competed very well until I think they had energy to do it. And obviously we had like more players and we kept playing aggressively, so it was not easy for them, but I felt they were competitive and they were able to compete very well for at least as long as the energy were with them. So that's the first thing. About ourselves, we wanted to start the season putting our best step forward, and I think we did it. We played together, we played with decent energy, and it's just the first step of a hopefully extremely very very long season. So it's just one step, but since winning is an habit, it's a good start. Mm-hmm. Okay. Okay, thank you. Thank you, and good luck. Wasn't what we hoped for. I thought there were some positive things that we did in the first half that we can build on, but there were also too many mistakes that we made in the second half that weren't necessarily physical, but mental. And those are things that are unacceptable that we have to keep, you know, working to correct. Mm-hmm. Okay. Okay, fine. Okay.